Takže ahoj lidi, já vás vítám u novýho videa a dnes tady máme něco neobvyklého. Máme tady prostě takový experiment. Jsem přijel za jedním klučinou, čau. Čau. To je Lukáš, o co dneska v podstatě půjde, nebo v tomhletom videu jakoby. Budeme čistit interiér, tak nějak se podíváme, jak to vypadá. Přesně tak, bude se čistit interiér na autě. Ukážeme vám tam i třeba ty nečistoty, různý ty fleky, které tam jsou. To, co tam teď ukážeme, ty si tvrdil, že to půjde vyčistit, viď? My vám teď ukážeme, co tam je, a ty ještě děláš něco jiného, viď? Ještě děláš prostě exteriér, děláš i... Ještě renovace laků a... Prostě všechno, co se týká kolem auta, čistoty. Přesně tak, takže kdybyste chtěli kontaktovat Lukáše, tak když tak tady ve videu je odkaz na jeho Instagram, v popisku je odkaz na Instagram i na Facebook, můžeme to říct přesně, kde vidíš nebo to. Velké Chvalovice. Velké Chvalovice, je to kousek prostě od Peček, takže teď to tady dávám Klukimu, jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Práce na tom nějaká bude. Se podaří. Uvidíme, jak se podaří. No a dneska to tady nechávám Lukimu. Zítra, když tak se proto dojedu, uvidíme, podíváme se na ty rozdíly. Vždycky vám tam dám rozdíl před, rozdíl po. Moc se na to těším, jsem na tom zvědavý. A kdybyste chtěli třeba od Lukáše nějakou renovaci laku nebo prostě čištění interiéru, tyhle dvě věci děláš, když se specializuješ. Tak určitě kontaktujte, dole odkaz a pro dnešek je to všecko, my teď pojedeme druhým autem domů a zítra se tady uvidíme znova. Tak a máme tady další den, jedeme pro to auto, jsem zvědavý, jak to bude vypadat, takže vyrážíme. Tak jo lidi, tak jsem tady zase u Lukyho, čau, čau. Druhý den, kolik je toho bordelu z toho, hele? Dost. Ty krása, takovýhle hege. Tady máš ňamku. Ňamka. Tak v tomhletom jsme seděli jak dlouho, teď se pojďme podívat, jak to vypadá. OK lidi, takže je to ve finále, je to fakt pecka, je perfektně odvedená práce, strašně moc díky, kámo. A ještě jsem chtěl říct, že tady pro lidi, kteří tohle sledujou, nebo nějaký moji fanouškové, nebo i když se to dostane k někomu dalšímu, tak pokud uvidíte tohle video, tak co tam bude za akci, takhle, když lidi napíšou, že je to třeba, já nevím, napíšou ti třeba, že to viděli ode mě, tak co jim můžeš poskytnout pak? Můžu dát jakoby 500 slevu na interiér, když řeknu teda, že jsou od tebe třeba, a tisícovku na renovaci laku. Přesně tak. Takže když tady to Lukášovi napíšete, dole vám dám odkaz. Kdybyste měli fakt zájem prostě mu nějaký čištění toho interiéru anebo prostě renovaci laku, tak mu napište, dole odkaz na ní, dejte ho sledovat na Instagramu, ten je taky dole, dejte mu follow a jak jsme říkali, prostě budete tam mít tu slevu, když napíšete, jestli ode mě 5 kilo na čištění interiéru. Vůbec to nemá drahý, prostě ceny fakt jako příznivý a to samý renovace laku, tam máte 1000 korun, budete mít slevu, takže určitě mu napište, za mě maximální spokojenost, to je fakt odvedená skvělá práce, je to nádherný, jak se to mohli vidět ve videích, tak jsem vám to tam prostřihal záběry předtím, jak to vypadalo včera, jak to vypadalo dneska, to je zmáknu to rychle, ale do půl jedný do rána to dělal, no tyjo. Pak vše hodin musel stávat, takže to je asi trošku vyčerpanost, ale kámo, fakt díky moc. Nemáš za co. Fakt jako pecka, no a tímto videem se s váma a kloučíme zase příště. Tak čus. Čau.